Vážení návštěvníci svatomartinských trhů, máme 11. hodinu a tudíž je tu čas otevřít letošní svatomartinská vína, tedy vína letošního ročníku. Letošní ročník se opravdu vydařil, protože bylo krásné horké léto, pak i nádherný podzim a věřte, že na vinicích letos bylo opravdu úžasně a že se urodil jeden z nejlepších ročníků za posledních nějakých 15-20 let možná i. A také modrý Portugal. Modrý Portugal letos voní krásně po karamelu a bohulovém červeném ovoci. A co se týká Millera, kokos, exotické ovoce a limetka. Takže doporučuju. Takže všem, kteří přišli a kteří jsou milovníky vína, vám všem na zdraví. A věřte, že na to zdraví je to potřeba, protože teď poslední dobou vím opravdu, o čem mluvím. Takže vám všem také na zdraví. Berme ho, budeme s ním tancovat i až do rána bílého. Chlapci, berme ho,